Tady jsme kopli nějaký zdobení, já bych řekl, že to je nějaký myslivec. Když tenhle ten kříž, to je německý kříž, co tam je na to. Takže vůbec nevím. Ale je to zničený, no. Což je škoda. No, ale super. Nevím, co to mohlo být. Těžko říct. Dobré. Tří halíř úplně sežraný. Socialistický 1955. Fuj, to škredaj. Je, ble. A jako prostřelený enkrejcer. Tady je vidět kule. Jo, myslím, to je enkrejcer prostřelený. Zajímavý, dobrý, jo. Takovýhle zvláštní druh ozubeného kolečka. To je hodně zajímavé, ale to nebude moc tady. Dobrý. Nějaký označek. CZHE. No, že by to byli hasiči. Tohle to. Takovýhle normální. Odznáček nějaký. CZH je a tady je. Nevím, co to je dole. Tohle je jak oheň. Bože, to jsou hasiči, ne? Ne. Chceli jsme zalíst do lesa, protože zase začalo pršet. Snad to přejde. A tady je takový nějaký zvláštní ozubený kolečko. To vůbec nevím, co to může být. Nějaký malý medailonek. To je právě jako, že tam je andělíček, že jo, na tom s křidlama. Dobré, pěkné. Protektorátní korunka 1942. Zase poprchává. Protektorát Čechy a Morava. Dobré. Tak, jednokrajice 1860 nebo 59, nepřečtu to. Taková ta klasika tady. Ale je to mince, takže je to dobré. Tak, tu máme dvouhaléřek. 1895 asi. Je spíš stav hodně bídnej takový. No, nevím. Nic moc prostě. První přezečka dneska. Taková ta botová ze sandálů si myslím, že to je. Taky dobré. Tak, knoflíček. No, nebo spíš vršek z knoflíčku, tak. Železně je urezlý. A beru to jako knoflík. Takovýhle nějaký zubáček. Vůbec nevím, co to může být. Těžko říct. Uhléřek 1897 vypadá docela pěkně. Se vyčistí, to bude parádní. Super. Tak, ručička z hodin, jestli se nepletu. Tak nenacházím tak často. Tohle vypadá, že je celá docela, takže paráda. Já myslím, že to je nějaká kampa. Nějaká ruská plomba, ne? Není? Není to azbuka? Taková mrňavá, maličká. No, vůbec nevím. Tak, dvouhaléřek 1894. Tak uvidíme, co se ještě najde. Ještě máme tak asi půl hodiny. Jedna krajice 1860, takový nějaký okousnutý tady. Ten je hodně bídný. Dobrý, no. Tak, tady máme jedno haléřek. 1901. Jak je docela pěkný. Když se dočistí, tak bude parádnický. Super. Tak, prstíneček tady, takový malý dětský.
Pouťáček. No, v docela dobrém stavu. Paráda. To je pěkná kule teda tohle. Ale takový se tady nacházejí, no. Takhle velikánský. Ty museli platit. Ne. Jedna krajcárek 1880 něco. Takový bídnej. No, jsme tady taky v lese. Tak nevím, no. Knoflíček obyčejnický, knofel, ale dobrý také je. Super. Tohle vypadá jako držátko z nějakého šuplíčku zase. Taky se čas od času najde. Vypadá to tak, že takhle se to drželo, tak se to zahalo. Pětihalířek socialistický. Bude tak kolem roku 50, 60, tak nějak, no. Tak dobrý, no, hliníkáč, no. To vypadá zase na nějakou ručičku ze šuplíku další. Je zajímavý. Někdo rozbil šuplíky asi. Nějaký knoflík nebo víčko. Jsme tady na takovém poloostrově u rybníka. Tak jsem zvědavý, co tady bude. Dobré. Na Krejcer 1800 v takovém bídném stavu a byl úplně na povrchu. Bych řekl, že jo, že to je Krejcer 1800. Dobrý. Mám kus nějaký velký přesky, ale bohužel jenom kus. Zase není celá. Klasika. Tyjo, 50 jak na vodu bej, tak ten jsem tu ani nečekal. Nějaký načatý, ale ne ode mě. Dobrý, no. Paráda. Už neplatí, bohužel. Jedna krejcer, 1851, ne, jestli se nepletu. Dobré. Tohle to bude, jo, desetihalíř prvorepublikový. Taky dobrý, no. Tak tady zatím třetí mince asi. Takový obyčejný knoflík. Taky dobrý. Knoflík je tu zatím první. Tak, verše knoflíku a zde bronzovýho. Taky to jde docela dobrý. Knoflíček. Knoflíček lesní. Dobré. Knoflíček v kořenu byl normálně, jsem ho koupal z kořene. Fuj. No, ještě jsem tu nabral trošku. Tady máme jeden knoflíček z lesíka. Takový obyč. Ta spodní část železná už je orezlá. Ale dobré. Tohle vypadá jakože je kousek možná z kříže. No, že to je část kříže. Těžko říct. Není to celý, bohužel. Nějaký kroužek tu máme, takovej obyčejný. A železný nebude. Tak může být. Tak, tady jsme našli desetifenigřízkej. Takže konečně zase nějaká mince. Ale už je tu dost vysoká tráva, no. Dobré. Je docela pěkný knoflík. Asi nejdřív myslel, že to bude nějaká mince, ale je to knoflík. Dobré. Tak já jsem tady v lesíku bouchnul prsten. Škoda, že není stříbrný nebo zlatý. Ale i tak, prsten v lese, to je hodně dobrý nález.
Paráda. Jdeme na to, krásný nález. Winterhillovka. V lesíčku. No, tak to ještě projdeme, třeba to ještě nějaká bude. Občas se podaří najít takový nějaký rozsyp nebo nějaký menší deputek, tak uvidíme. Ale pěkná péčko nebývá zase tak často. Další falarka tady v lesíku. Taková větší. Jo, to je druhá flora, tak to je super. Tak, teď jsme to vykopali takový obyčejný knoflík. Ale dobré je, protože to je z lesa. Takže super. Jsem si myslel, že to je mince, pak jsem zjistil, že to je nějaký připínák, ale to je nějaký dělaný. To je možná na minci udělaný. Ale bohužel je to v dezolátním stavu, takže to nevidím. Tak, teďka jsme to vykopali z nějakých 25 cm falerku pěknou. No, pěknou, je ulomená. Ale na to, že to je nález v lese, tak super. Paráda. Tak, nějaký odznáček takovýhle pěkný. Jako dva ptáci, nějaký ruce, kříž tady. Až to očistím, tak uvidím, co to je, ale ještě jsem to asi nikdy nenašel. Odznáček. Že paráda. Super. Tak. Nějaký kroužek jsme tu našli v lese. Tak uvidíme, co se tady ještě podaří. Místo nic moc, je to tu dost vykácený, je tu bordel. Tak uvidíme, no.